Čus bus, není to tak dávno, co jsme si společně rozbalili a představili robota Spota od Boston Dynamics a podle těch views na videu to vypadá, že vás robotika sakra zajímá. No a k jim potěšením říct, že teďka máme tady českýho robotka, který je z části inspirovaný Spotem, mají ho na svědomí zlatý český ručičky a navíc stojí pouze pár desítek tisíc korun. Momentálně se nacházíme na ČVUT na Karlově náměstí. Jsme v nádherné učebně fakulty elektrotechnické. Tady je Robotech Skejto a tady jsou jeho dva autoři, Martin Gurtner, Krištof Pučejdl. A my se dneska o tomhle robotkovi pokecáme a snad se něco i dozvíme. A já bych se vás na úvod chtěl zeptat, abyste představili divákům tohle robota v kostce, co umí, proč jste ho udělali a tak dále a tak dále. Díky, že jste přišli. Díky, že se o robota zajímáte. Je to vlastně taková naše hračka, kterou jsme tady s Martinem poslední čtyři měsíce už to budou stavěli. Ze začátku skoro až vlastně potají, nechci říct úplně v našem volném čase, ale tak ukrajovali jsme si z jiných povinností. Vzniklo to jako takový projekt, který nás vlastně zajímal z hlediska výzkumného, ale i z hlediska toho, že nás zkrátka technika baví. No a teď už se to přetavilo v něco, co má i jasnější vizi, co s tím. Předně bychom chtěli, aby se tenhle ten robot objevil ve výuce nějakou formou, aby zkrátka studenti tady u nás na elektru mohli s něčím takovým přijít do kontaktu, buď se na tom učit základy automatického řízení, balancování, anebo i formou nějakých projektů, bakalářek, diplomek, tak aby se zapojili vlastně i v tom rozvíjet toho robota dál, protože je tam spousta věcí, které robot zatím neumí, ale mohl by vyskakovat do schodů, jezdit na jedné noze, jezdit autonomně, takže takovéhle vlastně plány s tím robotem tady máme a do toho doufáme, že se zapojí i někdo jiný, než jenom já tady s Martinem. Tahle vize toho, že ten robot se nějakým způsobem objeví ve výuce, tak už byla částečně naplněná, protože vlastně to, že ten robot, jak asi za chvíli uvidíte, sám se balancuje, sám stojí na místě, tak je částečně výsledkem práce jednoho magisterského studenta, který shodou okolností teď v nedávné době obhájil, Adama Kolárčíka, bylo by fajn asi ho tady zmínit. No a to znamená, že už na tom vlastně studenti pracují a my jsme za to rádi, že se už takhle od začátku vlastně daří na to ty studenty lákat a učit je na tom vlastně zajímavé věci a ty nejpokročilejší algoritmy z oblasti řízení systému, z oblasti automatizace. Tak já než se dostanu k tomu, co všechno Skejto umí, tak mě zajímá, odkud jste na ně vzali inspiraci. Tak jo, inspirace samozřejmě v moderní robotice. Boston Dynamics určitě všichni známe, vy jste vlastně ve vašem pořadu, není to tak dávno, rozbalovali Spota, který je vlastně první komerčně dostupný robot od Boston Dynamics, tak to je taková naše vlastně velká meta, nechci říct dostat se na úroveň Boston Dynamics, ale dělat něco podobného. Konkrétně tady ten robot je vlastně inspirován modelem Handle od Boston Dynamics, který vlastně sdílí to, že je to robot na dvou kolech, dvou nohách, ty nohy se nějakým způsobem umí pokrčovat. Ten Handle mimo to ještě má nějaké chapadlo, umí něco uchopovat, něco někam přenášet. To ten náš robot zatím ne. Další motivací a takovou na první pohled možná i zřetelnější je robot Ascento, který ho udělali kluci z ETH v Curychu ve Švýcarsku. Ten vlastně zhruba před rokem byl publikován v rámci nějakých vědeckých článků, vědeckých konferencí a ten je velice podobný tou topologií, takže zase je to nějaké tělíčko, dvě nohy, dvě kolečka, jezdí, skáče a tak podobně. Mě zajímá, jestli jste si nepředělali práci tím, že jste udělali takhle robota na kolečkách, nebylo by pro vás jednodušší sestrojit a navrhnout a naprogramovat robota, který stojí prostě stabilně na nějakých nohách? V určitém smyslu by pro nás určitě bylo jednodušší postavit robota, který stojí na nohách. Nás nicméně právě zajímá dynamický pohyb těch robotů. Podobně jako u toho Boston Dynamics, ten robot Handle, tak se hýbe poměrně hodně dynamicky, to znamená jakoby prudce.
a využívá vlastně té své váhy k nějakému jakoby energeticky velmi efektivnímu pohybu, tak my jsme chtěli vlastně udělat to stejné. A to je právě výhoda toho kolového robota oproti tomu statickému. Že můžete využít vlastně dynamiky toho robota k energeticky efektivnímu pohybu. Já tady k tomu ještě možná trochu doplním. Ono to může znít tak jako abstraktně pro člověka, který se tím nezabývá, co to znamená využít dynamiky k pohybu, k tomu, aby to bylo efektivní. Ale když se podíváme takřka kamkoliv do přírody, tak vlastně veškerý zvířecí pohyb je vlastně pohybem dynamickým, až na nějaké naprosto izolované případy, kdy třeba nějaký chameleon opravdu pomalinku nám někam prostě natahuje tu ruku a chytá se, tak když běží kočka, běží pes, jde člověk, je to dynamický pohyb a je to zkrátka skutečně ta příroda vlastně to vymyslela správně, protože tím, že člověk využívá toho, že ta jeho váha je v pohybu, že se někam vlastně sune dopředu, využívá to k tomu, aby ten jeho pohyb byl vlastně lepší, tak se ukazuje být vlastně správné. Jo? V minulosti jsme viděli spoustu robotů, a to jsou právě, na to si možná narážel ty, robot na dvou nohách, který na nich velice dobře stojí a vlastně zdá se, že i velice dobře kráčí, můžeme vzpomenout robota Asimo od Hondy, tak tam si možná už teď jakoby divák dokázal rozlišit nebo určit ten rozdíl, když porovnáme třeba zase robota Atlas od Boston Dynamics, že ten pohyb je v něčem jiný a je jiný právě v tom, že ten Asimo, ten je vlastně stabilní v jakékoliv fázi toho svého pohybu, ale výsledkem je bohužel to, že ten pohyb je potom pomalý i takový toporný. Jo? A v momentě, kdy on se chce rozeběhnout, zkrátka zrychlit ten pohyb, tak už hold chtě nechtě vlastně musí využít té dynamiky, protože proti tomu se nedá bojovat. My tady té dynamiky využíváme vlastně od začátku. No ono je vidět, že vlastně on, když už jenom v úvozovkách stojí, tak stejně se furt jako vyrovnává, takže to je ten dynamický pohyb. Už jenom i tohleto. No je to přesně tak a ve skutečnosti možná jako víc ta dynamika je vidět na tom, když on chce se rozjet dopředu, tak to, co on dělá, je, že vlastně prvně těma kolema couvne zpátky, tím se celý nakloní. A ta jízda dopředu ve skutečnosti je takový, jakoby, řekněme, kontrolovaný pád. Jo. Tady ve skutečnosti, kdyby člověk vypl ten regulátor v momentě, kdy ten robot jde jakoby dopředu, tak on samozřejmě se okamžitě převrátí. Tady ve skutečnosti my ho nemůžeme vypnout ani jenom v tom statickém stavu, kdy ten robot stojí na místě, protože, jak říkal Krištof, tak vlastně on se snaží co nejvíce přiblížit tomu rovnovážnému stavu. Stejně jako když snažíte se balancovat koště na ruce, tak to, co vy vlastně děláte, je taky to, že se neustále snažíte jakoby být blízko tomu rovnovážnému váhu stavu, ale nikdy tam jste úplně přesně. Musíte to neustále jakoby dorovnávat. A úplně to stejný dělá ten robot, když na místě popoždí drobounce dopředu a dozadu. Mně přijde na tomhletom fascinující, já už jsem to řekl v intru, že tenhle ten robot je za pár desítek tisíc korun, vy jste si ho prakticky teďka v úvozovkách vytiskli, takže mě zajímá, z čeho jste ho udělali, kde jste na to vzali materiál, jak jste se postarali o elektroniku, jestli jste ji nakupovali někde na čínských e-shopech, co všechno jste tam udělali vy a co všechno jste si koupili někde hotový. No je to přesně jak říkáš. Ty říkáš, v uvozovkách vytiskli a ty uvozovky tam samozřejmě jsou, ale jsou tam docela lehce, protože kdybych já teď tady toho robota rozebral a postavil vedle sebe nahromadu díly, které jsou vytištěné na 3D tiskárně a ten zbytek, tak ten zbytek by tvořil opravdu minimální část. Samozřejmě, že jsme si nevytiskli motory, nevytiskli jsme si šroubky, a nevytiskli jsme si nějakou tu elektroniku a kabeláž, ale tím to v podstatě skoro končí. Jo. Takže to využívání toho 3D tisku je to skoro takový, jako řekl bych, projekt do výkladní skříně tamhle nějakého průši nebo někoho výrobce 3D tiskáren, protože opravdu před pár lety něco takového bylo vlastně nemyslitelné vůbec. Vyrobit si robota tohodle typu by znamenalo objednávat díly, frézovat to někde, odlejvat z plastu, strašně vlastně drahý nebo nákladný výrobní technologie. Ten 3D tisk je tady, ten nám to vlastně umožnil. A ten zbytek, jednak tam teda byly ty motory, v podstatě jsou to motory, které se dají objednat někde z Číny, jsou to motory, které se používají na dronech, na větších dronech,
Takže tak. No a elektronika je částečně něco, co zase si člověk může koupit, případně nechat vyrobit, osadit. Jo, pak ještě, abych nezapomněl, tak je tam zase běžně dostupná akubatérka. To je ještě další věc, kterou jsme si nevyrobili takhle na koleni. No. Naší vizí od začátku bylo taky to, že toho robota si případně bude moct postavit někdo jiný. To znamená, že to bude takzvaně open source, open hardware, že my vlastně veškeré ty výrobní podklady dáme k dispozici. A podobně i my, vlastně, když jsme toho robota stavěli, tak jsme využili jiných open source projektů, open hardware projektů. Takže třeba tady tam máme nějaké motory, jak zmiňoval Krištof, brushless motory někde z Číny, ale kontroléry těch motorů, což je nějaká elektronika, která nám umožňuje řídit ty motory, tak ty jsou postaveny na základě nějakého otevřeného projektu studenta z MIT. Takže my se vlastně čerpáme z těch otevřených projektů a sami se tam snažíme nějakým způsobem přispět. Takže prakticky zručnější kutil, technicky zdatný, by si tohle mohl sestavit doma za těch, přibližně teďka to má za 50 tisíc, že jo, tuhle tu chvíli. Je to tak, ta částka sedí. Je to samozřejmě jako zručnější, jako řekněme hodně zručnější kutil, který je poučený, co se prostě týká elektroniky, co se týká 3D tisku, má s tím nějaké zkušenosti. Tak ano, takový člověk jako by si to zvládl postavit. Ano, to se to... Ještě něco chceš dodat? Jo, já bych to vlastně trochu zaspecifikoval, že není to tak, že by to byla jako sada, kterou si někdo složí, jo? Protože já nevím, dovedu si představit, že existuje několik jako různých kategorií, třeba RC autíček, který si můžeš koupit. Ty buď si koupíš takový, který vyndáš z krabice, už je hotový, nebo si koupíš takový, který sice není hotový, ale ty díly opravdu dokáže podle návodu pospojovat takřka kdokoliv, kdo jenom trochu je líznutý nějakou technikou. A potom je něco, kde už člověk musí i zapojit trochu vlastně nějaké té své vlastní výrobní zručnosti. Tak do takové kategorie vlastně té nejvyšší by se tenhle ten projekt vlastně řídil, jo? Řadil. Takže asi tak. No. To řízení, nebo ta elektronika vnitř je rozdělená na asi dvě hlavní části. A sami tomu v podstatě říkáme, že to je mozeček a nějaký větší mozek. Nadmozek. A ten mozeček, tak to je prostě nějaký čip typu, řekněme, Arduino. Kdo zná Arduino, tak tenhle se programuje v podstatě úplně stejně, akorát je významně výkonnější než ty běžné Arduino destičky. A tenhle mozeček, tak ten úkoluje, ten vlastně zajišťuje to, že ten robot se balancuje, že se stabilizuje, že s ním můžeme jezdit. A ten jednou každou milisekundu tak si spočítá, co se vlastně, nebo změří si, co se s tím robotem děje, a na základě toho úkoluje motory tak, aby ten robot prostě teda se balancoval, aby se stabilizoval. Takže tisíckrát za vteřinu tohle dělá, tenhle úkon. A pak je tam ten, jakoby, ten nadmozek a ten vlastně zajišťuje komunikaci mezi uživatelem, což jsme v podstatě teda my, a tím mozečkem. Takže my vlastně máme nějaký Xbox kontroler, ten je připojený právě k tomu nadmozku, teda můžeme říkat. A ten nadmozek už pak posílá jenom nějaké informace tomu mozečku. Zároveň dělá nějaké logování signálu, zároveň nám umožňuje streamování vlastně přes nějaké webové rozhraní všech možných jako naměřených dát v rámci toho robota, že my se online můžeme prostě podívat, co se s tím robotem děje. A to je normálně vlastně už jakoby plnohodnotný Linuxový počítač v podstatě. Zase řekněme, aby jsme to přiblížili, tak je to něco jako výkonnější Raspberry Pi. Tenhle ten nadmozek do budoucna bude obsluhovat ještě další věci, například až toho robota osadíme nějakou další senzorikou, nějaké kamery, jako to vlastně dneska už skoro ani jinak nejde, aby takovýhle robot se pohyboval autonomně, to ten náš zatím neumí, ale ta cesta k tomu není příliš trnitá, tam už ten výzkum v tomhle směru je hodně prošlápnutý, my tady na to vlastně máme v budově celý velký tým, celou katedru, která se tím zabývá, takže nějaké osazení kamerou, která mu potom dá možnost se navigovat autonomně v prostoru, poznat, že je před ním překážka, obětství, tak to zase bude potom úlohou toho, vlastně, jak si to hezky pojmenoval, no, nadmozku. Robot teďkon vlastně jezdí, stabilizuje se, zvládne odolat, my tomu říkáme odborně rušení nebo porucha vnější. To neznamená, že se v tom robotu něco porouchá, ale že zvnějšku toho robota něco ruší od toho, aby on si v klidu stál na místě nebo v klidu jel. To
uvidíte, že vlastně, když člověk do robota strčí, tak on se s tím nějakým způsobem vyrovná. Podobně by se vyrovnal s nějakou malou hroudou na podlaze nebo něco takového. Takže tohle to zatím zvládá. Co se těch vlastně různých pohybů týče, tak kromě toho ježdění, tak on vlastně může měnit výšku v těch, my tomu říkáme kyčle. Taková antropomorfní analogie. Takže on se může v těch kyčlích vlastně natahovat, takže může měnit tu svoji světlou výšku. On vlastně v současném stavu v nějaké výšce se mu nejlíp jezdí, když to řeknu hodně zjednodušeně, ale je možný, že bude potřebovat podjet něco, co je zkrátka ještě nižší, tak on si umí sednout níž, umí se zase naopak prostě podívat výš. No a ty nohy se vlastně natahují nezávisle, takže to znamená, že on potom při tom ježdění se může i dynamicky do těch zatáček naklápit. Takže on vlastně může jezdit takovým tím motorkářským nebo bruslařským stylem, kdy zase, vracíme se k tomu začátku, dynamický pohyb. Člověk, když jede na bruslích, tak automaticky se bude vlastně naklánět do toho oblouku, do té zatáčky. Nepoletí ven, protože věděl, že by ho to pak, ta odstředivá síla by ho vlastně vymrštila dál a ztratil by kontakt. Tak to samé vlastně dokáže ten robot dělat díky tomu, že má ty nohy nezávislé. Pak je samozřejmě velký balík schopností, který bychom byli rádi, aby měl, a zatím je nemá. Jako třeba hození po schodech. Jako třeba skákání do schodů, nebo seskakování ze schodů. Seskakování ze schodů ve skutečnosti už nějakým způsobem zvládá, byť je to jako hodně ve stádiu nějakého prototypování těch algoritmů, ale prostě už se občas zadaří, že schod sjede, řekněme, a nespadne. Ale byli bychom rádi samozřejmě, kdyby to zvládal spolehlivě. Pak bychom byli rádi, kdyby zvládal teda vyskakovat na schody. Pak bychom byli rádi, kdyby zvládal třeba se balancovat na jedné noze, což by taky bylo zajímavé a v principu by to mělo být možný. Ještě je tam jedna taková zajímavá úloha, která se dá demonstrovat, a to je právě přejíždění nějakých nerovností s využitím toho, že vlastně aktivně jde měnit ta výška těch nohou. Oni ty případy jsou tak trochu vlastně hodně modelový, extrémní, ale když představím si třeba, že by omylem sjel z obrubníku na silnici a ta jedna noha mu zůstane na obrubníku a druhá noha už bude na silnici. V principu takovýhle robot s touhle topologií by to měl zvládnout, tu jednu nohu se zkrátka víc natáhne, tu druhou víc pokrčí a neměl by vlastně mít problém něco takového. Takže já nevím, v přirovnání prostě k nějakým offroad automobilům je to takové to pendulární aktivní odpružení, že opravdu jedno kolo může být o dost výš než to druhé. A ta základna je přitom vlastně vodorovná a ten robot bez problémů jezdí. A potom takové na první pohled možná ne až tak atraktivně vypadající úlohy, ale je to zajímavé, třeba aby si robot dokázal sám stoupnout z toho stavu, v jakém ho vidíme tady. My ho dovedeme takhle posadit, ale momentálně, když ho chceme zapnout, tak ho musíme na ty nožičky vlastně přizvednout nebo postavit ho přímo na ta kole. Ale je možné, že s využitím právě zase dynamiky bude možné toho robota nechat postavit vlastně z téhle sedící pozice, těžko jak to popsat, automaticky. Takže něco takového zase budeme do budoucna zkoušet. A plánujete třeba, že by něco nosil, že teďka váží 5 kilo, pokud se nemýlím, tak samozřejmě v tuhle chvíli asi neunese 10-kilový balík, to je blbost. Ale jestli jste si třeba pohrávali i s myšlenkou, že by to něco přenášelo, cokoliv. No už o Vánocích roznášel dárky, to bylo jako takový pokus Santa Skate. Já to možná uvedu do kontextu, pokud by diváci chtěli zavítat na facebookovou stránku vlastně studijního oboru, studijního programu, ze kterého my jsme oba s Martinem, kybernetika a robotika, tak tam někde zabrouzdat a 24. jsem tam dával kratičké video, takový vlastně, jak se tomu dneska říká, děcka tomu říkají stories, něco takového. Kde, a to víš, ne, neděli, že nevíš. Kde robot, no tak my, ta stará generace už se tohohle těžko chytá, tak kde robot vlastně přinášel dárky pod stromeček. Já teda musím pochválit, hrozně se mi líbí ten držák nahoře, nebo to madlo, jestli to člověk prostě může vzít jako kufřík, nic to neváží, takže za to palec nahoru. A další palec nahoru za to, jak je strašně tichý. Mě zajímá, jestli se třeba ten robot nějak přehřívá a jak to, že je tak tichý. To je vlastně docela zajímavý úhel pohledu. My bojujeme s tím, že máme pocit, že je zbytečně hlučný ten robot. Vlastně trochu se k tomu dá říct, že tady na tom robotu nevydává zvuk skoro nic, kromě jedné takové vlastně parazitní vlastnosti, a to je to, že při měření nějakých signálů, které je potom potřeba zpracovávat, aby ten robot se dokázal řídit, tak tam některé ty signály jsou zkrátka zašuměné. Zašuměný signál vypadá tak, že to kolem té pravé hodnoty prostě skáče nahoru dolů. No a ten
zašuměný signál, když se potom pošle do těch koleček, tak ono to neznatelně vlastně vibruje. Jo? A tyhle ty vibrace, který člověk ani necítí, ani nevidí, když na toho robota dáš ruku, tak to neucítíš, ale nějakým způsobem budou rezonovat skrz to tělo. A právě je dost možný, že třeba design toho robota, jak je to vlastně taková plastová skořepina, tak tohle to trochu zesiluje a ono to potom trochu šumí. Já bych možná jenom k tomu dodal, aby jsme nemluvili tak abstraktně o nějakých jakoby signálech někde v rámci toho robota. Ono se to dá docela dobře přiblížit. Ten problém tam vzniká při měření rychlosti a je to podobně, jako když jedete v autě, jedete 90 km/h, tak ta ručička prostě je na 90 km/h. A my z nějakého důvodu, protože tam máme prostě v určitém slova smyslu nedokonalý senzor rychlosti kol, tak ten robot jede v úvozovkách 90 km/h a ta ručička okolo těch 90 lítá prostě 70 až 110. A takhle to jakoby hodně osciluje, vlastně hodně to lítá okolo té správné rychlosti a to se nám nějakým způsobem pak promítne do toho, že ten robot je takhle jakoby hlučný, dejme tomu. Nebo. A jak dlouho vydrží nabité a jak ho nabíjíte? Nabíjíme ho jako jakékoliv jiné akunářadí. Je tam akubaterka, takže v podstatě tady vzadu, byste to už viděli, máme akubaterku, tu prostě vyndáme, dáme ji na nabíječku a máme další prostě dvě, takže můžeme prostě to střídat a toho robota provozovat prakticky nepřetržitě, protože na tu baterku nemáme to zatím úplně odzkoušené, ale víme bezpečně, že vydrží díl jak hodinu. Pravděpodobně to zvládne delší dobu, ale my vlastně zatím jsme se nedostali do situace, kdyby jsme s ním potřebovali třeba dvě hodiny jezdit. Jo. My ho nějakým způsobem vyvíjíme, programujeme a pak uděláme 10 minut experiment a pak zase programujeme. A tahle činnost prostě trvá několik hodin a během těch hodin se nám ta baterka vybije. Že my víme, že takhle nám vydrží třeba 4 hodiny, ale nevíme, jak dlouho by vydržel čisté jízdy, čistého jízdění. Zatím se nám jeví, že ve skutečnosti by ten čas nemusel být až tak odlišný, protože ten robot, když jenom stojí, tak on nespotřebovává skoro žádnou energii ve skutečnosti. Je navržený tak, aby ty motory v kyčlích, když ten robot jenom stojí, tak aby vlastně nemuseli generovat žádný moment, aby nemuseli vlastně dělat žádnou činnost, dejme tomu. A obdobně ty motory v těch kolech, protože oni, jak už jsme se bavili, vlastně jenom jakoby dohánějí ty drobné výchylky od toho rovnovážného stavu. Možná ještě taková zajímavost, přemýšleli jsme nad tím s Krištofem dneska, jaký vlastně jako dohromady ten robot má výkon, jak ty 4 motory, jaký mají výkon. A k našemu velkému překvapení jsme zjistili, že ten jeden motor má výkon 1 kůň, takže ten robot má výkon 4 koně. No a když jsme u těch koní, tak vlastně jakou rychlostí dokáže maximálně jet? Teď je ta rychlost omezená, já v zápětí řeknu proč, ale dneska jsme to právě v nějakém plánování na možné dotazy, tak tohle nás napadlo, že byste se mohli ptát, tak jsme se to snažili si spočítat a je to něco kolem 4 km v hodině, takže taková pomalejší lidská chůze, když jdeš po chodbě, tak ten robot zvládne vedle tebe vlastně jít. Proč je ta rychlost omezená? Je omezená čistě softwarově, je to naše volba, ty motory by dokázaly se točit mnohem, mnohem rychleji a uvést i těžšího robota mnohem větší rychlostí. Problém je v tom, že když to člověk toho robota řídí, tak typicky chceme, aby ten robot reagoval relativně rychle a tak nějak jako proporčně. My tady vlastně máme ten Xboxový kontroler a tam člověk dá palec na ten joystick a chce, aby prostě dopředu znamenalo dopředu, dopředu naplno znamenalo dopředu naplno. No. A problém tady je, že tím, jak vlastně ten robot balancuje na těch kolečkách, tak problémem pro něj je ztráta trakce, abych to nechodil kolem horký kaši. Takže ztráta trakce, protočení těch koleček je problém. Když mu to podklouzne, tak na rozdíl od auta, který v nejhorším prostě zasmykuje a pak se zastaví, tak ten robot při nějakém větším podkluzu těch pneumatik ztratí ten balanc a spadne. Toho se chceme vyvarovat typicky, takže proto máme tu rychlost omezenou, aby člověk jako operátor nemohl udělat to, že z nějaké vysoké rychlosti bude chtít vlastně na místě zastavit. Jo? Říkal jsem to už vlastně předtím, když jsme se bavili při natáčení toho ježdění, že kdyby ten robot jezdil autonomně, což do budoucna plánujeme, tak on si dokáže tu cestu naplánovat tak, že ví, jakou rychlostí se dokáže rozjet a ví, s jakým zrychlením vlastně dokáže zastavit, tak potom se dovede rozjet na mnohem vyšší rychlost, než to, co my teď máme povolený při tom lidském operátoru. Jakmile je tam ten lidský faktor, tak je třeba to trochu omezovat.
Tak jo, kluci, já vám děkuju za vyčerpávající rozhovor. Já samozřejmě vím, že jsem se jich nezeptal úplně na všechno, takže pokud vás zajímá něco dodatečného, tak se doptávejte dole v komentářích. A pokud jste vydrželi koukat až doteďka na celé video, tak vám za to strašně moc děkuju. Pokud se vám líbilo, hoďte tam like, nezapomeňte nás odebírat, nezapomeňte nás zvonečkovat a já se na vás budu těšit zase příště. Čus, bus.